budu vidět z této strany. Už to tady mají kluci předrýsovaný, jak zvláštně vypadá to, že by se to měl zadlabávat. Ovšem najednou, co to tady je? Tyjo, materiál je, nevím, tyjo, to může být takových dobrých 80, možná 80 mm tloušťka. A tady je to předchystá. Tam my samozřejmě dílet nebudeme. To pěkně sundáme a všechno se pěkně začepuje, tak by se to mělo. Krásně nám představu náš dnešní workshop, co tady máme. Jak vidíte, nikdo se nikde nenudí a všichni něco dělají. No co je to za ticho, pánové? Co? Nebojte se, všechno pak zase zbrousíš dolů ty šlápotky. No, to je on, čo, to tak. Nenechal tam otisky? No, nechal. Já pak ještě vemu ručníkovi to, malinký. Ovšem najednou, co to tady je?